Finálová jízda kategorie 7 letech byla odpálená do čela s pětkou Boris Morovec, ale Čeněk Veleš tam a má vnitřek. Uvidíme, jak to bude po výjezdu z té první zatáčky. Je tam Ančinec, Markvar, Krejčí, to jsou všichni domácí rejci. Uvidíme, jak to bude na té druhé rovince. Boris Morovec tady tahá za ten svůj krásný bike. Takže Boris Morovec si zatím jede pro vítězství v této jízdě na dvojce. Čeněk Veleš, Benátek. Uvidíme, jak se to změní na té třetí rovince. Na trojce je tam Alex Ančine s 326, Jakub Markvar a s 813 Oliver Krejčí. Že pole se nám zatím nemění. Boris Moravec jede pro vítězství v této finálové jízdě. Čeněk Veleš pro dvojku a Alex Ančinec. Číslo místo třetí.